strana 57, násobení mimo rozsah malé násobilky, dívám se na dolní žlutý rámeček, kde jsou vypočítány dva dosti těžké příklady, takže se podíváme na video, jestli to tam náhodou nebude třeba se znázorněním. 27 x 8, hm? znázornění, 27 sloupců, krát 8 řádků obdelník 27 x 8, kolik čtverečků obsahuje. 27 si rozdělíme na desítky a jednotky na 20 a 7 a postupně vynásobíme 8 a ty výsledky sečteme. Takže 20 x 8, 20 krát 8 to je jako 2 x 8 a 0 k tomu. 2 x 8, 16, 160. 7 x 8 rovná se to víme, 56. Nyní sečteme 160 plus 56 rovná se 216, takže 27 x 8 rovná se 216. Další příklad, ale už bez názornění. Rozdělíme 53 na desítky a jednotky a postupně vynásobíme a výsledky sečteme. Takže 50 krát 9, 5 krát 9, 0 k tomu 450, 3 krát 9, 27, 450 plus 27 rovná se 477. Takže 53 krát 9 rovná se 457. Tak a jdeme si to vyzkoušet do cvičení 3. Zadání vypočítejte, my jdeme počítat. 47 krát 8. Tak nejdříve rozdělit. Na desítky a jednotky 40 krát 8 plus 7 krát 8 násobení má přednost před, číta, před sčítáním, takže vynásobíme 4 krát 8 32 0 k tomu 320. 7 krát 8 56, takže 320 plus 56 rovná se 376. Další příklad: 56 x 3. Takže, jak to rozdělíme na desítky a jednotky? A postupně vynásobíme. 50 x 3 plus 6 x 3. Nejdříve násobíme. Takže 5 x 3, 0 k tomu. 50 x 3 rovná se 150 plus 6 x 3. 18, 150 plus 18 rovná se 168. Tak a teďka vy sami. 29 krát 7 rozložte. Uh -huh. 20x7 plus 9 krát 7 násobení má přednost před sčítáním. 20 krát 7 Mhm. Uh -huh. 140, 2 krát 7, 14, 0, a k tomu 140, 9 krát 7, 60, no, 3, sečteme, 140 plus 63 rovná se 203. Tak a teď ještě víc sami, rozložte. 90 krát 3 plus 2 x 3 tady výsledek. 270 plus 6 a výsledek rovná se 276. Já si myslím, že to stačilo na ukázku. Vždycky se podíváme raději na řešení. Fajn. Takže na těch dalších příkladech si to. Můžete vyzkoušet sami. Stačí jen pořádně umět násobilku.